Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to video z Minecraftu PE a jak můžete vidět je to video z našeho Let's Play světa. Tak, jak můžete vidět jsem zpátky a od minule jsem nic nedělal. Vlastně minule jsme stavěli tam tu zeď, nebo nevím jak bych to měl nazvat, ty hradby prostě. A je to tam, je to tam tak, jak jsem to nechal, nedělal jsem s tím vůbec nic, protože jsem neměl moc čas a prostě necháme to někdy na jindy až zase na to budu mít chuť, teď to tam je tak, jak to tam je prostě, takže tak. A co bych chtěl dělat dneska? Dneska bych se chtěl věnovat věcem, které přibyly v 0.11 v updateu. Samozřejmě ne, ne, nebudou to úplně všechny věci, protože to se úplně do let's playe nehodí tady vyjmenovávat všechny novinky, ale ukážeme si vlastně Takový zajímavosti nebo takový věci, které si myslím, že se do let's hodí nebo že by bylo dobrý se na ně podívat. No a tím těma věcma myslím třeba loďky nebo co já vím třeba rybaření. Takže tohle vlastně bude cílem dnešního let's a já si rovnou vezmu dřevo na ty loďky, protože loďky se samozřejmě dělají ze dřeva, že jo. Loďky se dělají z pětiku kousků dřeva, a z lopaty, tak vyspat se nemůžu. Tyhle loďky jsou trošku jiný vlastně než v minecraftí verzi, protože tady jsou pádla. Takže tak. A já chci ještě vlastně něco vyzkoušet s těma loďkama, protože vykraftím si tady ty lopaty. Protože mám takový pocit, že když jsem to hrál ještě na těch beta buildech, tak když jsem craftil loďky, tak vlastně záleželo na tom, z jakého dřeva tu loďku udělám. Protože v inventáři to nějak nerozpoznám, tam je to bohužel stejný, ale teď tady v craftingu si můžu uh, udělat vlastně tady takhle tohle. <laughs> tak jo a můžete rovnou vidět, že vlastně já tady mám uh, v tom craftingu tři loďky a uh, vlastně každá ta loďka se dělá z jiného dřeva, takže je tady možnost, že prostě to takhle funguje, tak jak jsem to říkal, což by bylo dobrý, což by bylo hodně dobrý. E, I když jsou tady i dvoje dveře, které jsou z jiného dřeva, ale dveře myslím nefungují. Dveře jsou pořád ty samé, podle mě, teda tuším. E, tuším, že jo, z největší pravděpodobností. Tak. Tak, teď si udělám lodičku tady z břízy. Tak, každopádně, teď si vezmu tady to sprus, nebo co to je? E, Spruz nebo dark oak, teď nevím. To je jedno. To bylo dark oak, jo, dark oak. Takže teďka Dark Oak dáme sem a vezmeme si sprůz dřevo a musíme si udělat ještě jednu lopatku, tak jako pádlo, výborně, a lodičku, super. Tak, máme skoro všechny lodičky, nemáme akorát vlastně z toho džunglového dřeva, ale to bohužel nemáme, protože jsme nenašli jungle biome. Tak, rovnou bych si možná udělal i prut, protože si myslím, že když už jsme tady a kraftíme, tak už si ho můžu rovnou udělat, aby jsme pak nemuseli pořád lítat, tak pruce dělá takhle, tři stringy a tři tyčky a jdeme dále, jdeme dále. Tak, jsem tady u vody a tady to vypadá pěkně, no, tady to vypadá pěkně, tak. Tak, vezmu si tu loďku, tady je která, to je, jo, je to trošku tmavá ta loď, podle mě, takže, jo, jo, super, tak možná to fakt bude fungovat, já si tady... Vezmu všechny, abych to pořád nemusel klikat. Jo, a funguje to. Takže je to tak, jak jsem říkal. Máme tady lodičky podle toho, z jakýho dřeva to uděláte, což je, což je hodně dobrý. No. Tak vlastně tady máme už čtyři lodičky, ještě dáme tady tu pátou. Jo, takže vlastně to, toto je z té akácie, z břízy, ze sprůz to je smrk vlastně, že jo, smrk, tady je normální dubový dřevo a tady je Dark Oak nějaký tmavý dub, nevím, <laughs> asi jo. Tak, každopádně to teda funguje a e, my se můžeme zkusit projet na lodičce, akorát nevím na které, e, protože tu máme tolik variant, tak nevím na které se můžeme projet, tak zkusíme kterou. Tak, půjdeme do té lodičky, šlo by to? Jo, super, tak, ty kráso, tak. Výborně. Jo, tak já jsem si zapl e, vlastně ještě tady ten e, pohled, a můžete vidět, že tady těma šipkama ovládám ty pádla a podle toho se ta lodička uh, hýbe, nebo podle toho prostě pluje, což je fakt hustý. Protože jako tohle je taková ta, uh, jak bych to řekl, no specialita uh, tady to je pokot edice, edice nebo tak. Uh, protože vlastně tohle tady normálně není, jo. Uh, hele, ty kráso, wow! Ty kráso, já mám slepičku, ty kráso, wow, vidíte to? Já jsem tam normálně vzal slepičku, ona za mnou tam sedí. Ty krása, tak to je hustý. Tak to je fakt hustý, to, to jsem ani nevěděl, že to jde tohle. Ty kráso. Tak jo, tak my máme normálně slepičku ve člunu. Wow, no tak to je dobrý. Tak počkej, a mě zajímá, jestli by šli vzít i normálně uh, jiný zvířata, protože jako slepička je taková malá, ale co třeba takový prase nebo taková kráva, co? Počkej, počkej, teď mě něco napadlo, teď mi něco napadlo, teoreticky, když e, ta malá slepice jde za tou velkou, a ne, ne, počkej, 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 obeplout, tak, výborně, a když já ji vezmu tu velkou, půjde za ní ta malá, co? Půjde za ní? Jo, ona za ní fakt jde, takže já když vezmu do té lodě velkou slepici, tak ta malá za ní fakt pluje, wow, tak to je hustý, ty kráso, tak to jo je, tak to je dobrý, takže mláďatka vlastně můžou takhle plout za tou lodí Hm, Tyjo, to je dobrý To je fakt dobrý tohle, no Tak, e, já ji každopádně dám ke břehu e, Protože jsem chtěl zkusit ještě ty jiný zvířátka Tak zaparkujeme profesionálně Výborně, ty tady máme takový super parkoviště Tak a tady máme rovnou e, adepty na to e, se vlastně e, podívat Tady do té lodičky je, ona tam vyšla sama Ona je, ta kráva je sama v lodi Wow, tak to je hustý. Aha, tak ty jo, ona zabírá celou loď, tak ty jo, teď nevím, jestli bych tam mohl být nebo ne. Jo, dám si tady ten pohled, protože přece jenom tohle bude asi lepší a pojď za mrkvičkou, co? To by, na tohle by si mohl slyšet, co? Na mrkvičku, no a pojď. Můžeš do té lodi? Co? Nebo ne? Nebo já musím být v té lodi? Co? Tak a teď pojď, pádluj, pádluj a můžeš? Nebo nemůžeš? Co? Aha, tak prase asi nemůže. A to je blbost, ne, když může kráva, co? A nebo kdybych byl takhle v té pohledu třetí osoby? Hele, hele, aha. Takže já asi musím být v pohledu tady té třetí osoby, aby, abych to prase mohlo vzít, protože vidíte, že když jsem byl norm, z normálního pohledu, tak to prostě nešlo. Tak, já jsem opět tady, vyspal jsem se a máme tady teďka to prase. Uh, a můžu tam nastoupit, nebo už nemůžu? Co? Já už tam nemůžu nastoupit, když už je tam to zvíře. Aha, tak asi ne. Dobře, tak já si vezmu tady, to, uh, tady tu loďku a zkusíme jet dále. Tak, zkusíme to ještě napálit tady do té krávy, uh, protože já nevěřím tomu, že to, hele, hele, tak to jde asi. Jo, tak ta kráva tam normálně je. Hm? Tak je to asi tak, že prostě musíte být ve větší rychlosti. Uh, musíte být trošku rozjetí, protože jinak to asi nefunguje, no. Protože já jsem to prase tam bral tak, že uh, jsem byl opravdu uh, v malé rychlosti, byl jsem skoro u něj, takže jsem se nemohl rozjet, ale když jsem se rozjel, tak tu krávu jsem vzal, jo, víteju tady. Uh, takže, takže se musím asi rozjet, ale jde to, takže to je dobrá zpráva. Akorát teď mám černého pasažéra tady na lodi, což je trošku problém, hele, já tě můžu zabít. Bum, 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 bum. Promiň, je, pro, yeah, promiň, promiň, ty. což je dobrý. Tak. A my můžeme rybařit, což je dobrý. Tak, jdeme rybařit, tak pojď. A tohle je moje premiéra, protože uh, já jsem uh, ještě jakoby takhle nechytal, uh, nebo vůbec jsem nechytal ryby, nebo naživo, jo, samozřejmě, naživo jsem chytal, ale tady v Minecraftu jsem prostě ryby nechytal. Takže tohle je poprvé, co chytám ryby. Uh, takže uvidíme, jestli mi to půjde, protože. Uh, doufám, že jo, protože by bylo blbý, kdyby mi to nešlo, no. jo, pozor, pozor, ryba se blíží. A, hele, můžu? Ne, nic, hm. Tak jsem to bral asi pozdě, nebo brzo, já nevím, asi pozdě. jo, já to musím se naučit, protože, jak říkám, uh, nikdy, nikdy jsem takhle nechytal, uh, takže nevím, hele, hele, další ryba, další ryba, pozor, a nic, hm. Tak, já to zkusím hodit znova, protože nevím, jak to funguje, fakt ne. Uh, nevím, uh, nevím, no, ale jako na to přijdem. na to určitě přijde akorát potřebuju trošku času, no. Jo, ale teď si všímám, že hustý je, jak ta voda pulzuje. Jo, to je fakt pěkný. Víte to, jak vlastně ta voda se jakoby zdv, uh, zvedá nahoru a pak zase padá dolů, nebo klesá, ne, padá uh, prostě nahoru a dolů, nahoru. A dolů. Ty, jo, ale vypadá to pěkně, ale to tu podle mě nebylo, ne? To tady nebylo, podle mě. To podle mě přidali až teďka někdy. Co? Hele, hele, ryba. Pozor. A, pozor, hop, hop. Jo, mám rybu, mám rybu. A ona spadla dolů, ne? Mám ji v inventáři. Super. Super, mám ji v inventáři. Jo. Výborně, výborně, tak. Krása, já mám rybu. Mám první rybu. Chytil jsem svoji první rybu v Minecraftu. Jo, super. A to je tady ta obyčejná a podle mě jdou chytit i nějaký další, takže to bych chtěl určitě zkusit. To, uh, protože určitě bych chtěl i nějakýho toho lososa a tu pufferfish, nebo jak se to jmenuje, ta žlutá. Co? Minimálně tyhle přijdou chytit, to vím. A dál si nejsem jistý, pozor, pozor, teď něco plave a... Ne, tak to už bylo zase, Hm, teď nic, tak to už bylo zase asi pozdě. Ale pozor, ryba, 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 ryba. Tak a? A nic. Hm, tak zase pozdě, super. Super, fakt mi to jde, jako zatím mám jednu rybu, jo. Jako, dobře, najedl bych se, jo. Ale přece jenom jednom jedna ryba. To jako není úplně nejlepší, jo. Jako je pravda, že prostě v reálu taky jako nevytahujete rybu za rybou, ale musíte si počkat, ale prostě jako tady by to mohlo být trošku urychlený, že? Přece jenom, když ten den trvá 10 minut a pozor, pozor, ty to cítím a a nic, super. Fakt super, tak máme zase úplný, víte co? A pozor, ryba, ryba a jo, jo, mám lososa, super. Super, máme lososa, výborně. Jo, tak super, tak tady jsou rybičky, no jo. No jo, tak máme další rybu. A teď bychom mohli chytit ještě tu třetí, co? Tak, vidím pár partikly, vidím pár partikly, pozor. A mám rybu, výborně, sice tu normální zase, ale to nevadí, aspoň něco, aspoň něco, protože teď už bych se z toho pořádně najedl a to je dobrý, tak. Takže jdeme chytat dál, mě tam dole problikuje ta lodička, nevím, jestli to vidíte, což je trošku divný, no a tak. Hele, hele, už plave, už plave a no, zase normální, zase ta normální, takže... Tak já jsem opět tady, chytat samozřejmě můžeme i ze souše, to si můžeme ukázat, tak výborně, nemusíme mít na to lodičku, ale zase v lodičce to prostě vypadáte líp, že jo, v lodičce vypadáte cool, protože to je takový úplně super, <laughs> jo, to je úplně super, takže prostě kdo by chytal ze břehu, že jo, kdo by chytal ze břehu, když může z lodičky, tak a já nevím, jestli má úplně cenu tady čekat, protože Hele, ryba, ryba, ryba a mm, zase normální, zase normální. E, to už mě štve tady. Tak, ale já chci ještě něco vyzkoušet, protože podle mě já můžu chytnout tady ty zvířata, což, jde to? Jde to, počkej, hop, tak, jo, jo, mám chycený prase. A když teď půjdu, půjde za mnou, nebo ne? Co, já to chci vyzkoušet. Vypadá to, že ne, ale mohlo by, protože e, podle mě to, ne, aha, hm, tak se to přerušilo. Ok, to nevadí, já to zkusím zle. Já bych to mohl zkusit na tomhle, protože jo. A teď já když zmáčknu zase to fish, tady to tlačítko, tak podle mě si ho přisunu k sobě, co? Jde to? Jo. Jo, tak jo. Mhm, super. Protože ve vodě by to mohlo být pěkně vidět. A já když ho tady chytnu, tak zaháknu záček a přitáhnu si ho k sobě. Jo, tak to funguje pěkně. A pozor, ryba se blíží, ryba se blíží a... A, a moc brzo. Hm, super. Super. Ryba? Ryba, pojď. A, pozor, jo, a normální zase. Zase normální, dobře, tak budeme chytat dále, musíme být trpěliví, protože, protože prostě trpělivost je u rybaření nutná. Tak, pozor, co chytnu teď, a, a, a zase normální ryba. Hm, dobře, já půjdu do loďky a půjdu, nebo pojedu vlastně, pojedu na loďce někam dál, jestli, můžu nasednout, můžu? Hele, prosím, nasedni, jo, děkuji. A tohle mi přijde divný. Protože to má, počkej, jeden, dva, tři, čtyři. Hele, ale to je divný, protože normální sugarcane může být jenom tři velké, tři bloky. A tady ten byl čtyři. To znamená, že tady je něco špatně. Hele, tam je levitující blok. <laughs> to znamená, že tady je něco špatně u toho Caneu. Tak pozor, vidím pár a pozor. Tak a mám rybu. A pozor, zase, zase, teď to trvalo celkem krátkou chvilku. Pozor a... A brzo, hm. Jo, nechytil jsem nic, takže brzo, no. Škoda, e, vlastně tam to musíte přesně vychytat, kdy ty partikly prostě přijedou takhle k tomu a ono se to trošku ponoří do vody a pak to musíte vylovit. A pozor, další, další, teď to jde nějak rychle, tady je nějaký dobrý místo. A, jo, super, my máme pufferfish, nebo jak se to jmenuje, jo, pufferfish, super. E, já nevím, jestli se vám úplně vracet, protože dům mám až tam vzadu a to se mi vracet nechce, takže... Tak, je krásný nový den, vychází sluníčko a my tady rybaříme. Já jsem se ještě trošku přesunul z ještě jednoho důvodu, který vám řeknu za chvilku. Víte, že jsem to moc nechytil, protože jsem se hodně dlouho přesouval. Ryba. Pozor, tak to si počkám. Tak a pozor a pojď. Jo, hm, jasně. Jo, takže přesně takhle, přesně takhle mi to šlo v noci, jo. Tohle jsem udělal schválně, abyste viděli, jak mi to abyste viděli, jak mi to vlastně šlo celou noc. Jel jsem tady víc, protože jsem se chtěl podívat, jestli tady náhodou nejsou skvidi, protože tady by se měli spaunovat i squidy. ale bohužel jsem je tu nikde neviděl. Nevím proč, jestli fakt musíte jako jet někam hodně daleko, kde to ještě nemáte objevený ten svět protože podle mě, já tady tu bažinu nemám objevenou, co? Podle mě. Já podle mě bydlím někde tam, sakra ne, tam tím směrem, takhle, tam. A vlastně podle mě tady tohle nemám objevený, takže jsem myslel, že tady by se mohli spawnovat. Ale nevidím tu ani jednoho, ono taky v té hodě je docela jako těžko vidět, Uh, ale jako tady když se tak podívám, tak nevidím nic no, se hýbat, takže Bohužel jako asi mít nebudeme zatím uh, Když tak mi napište, čím to je, jako, je možný, že budu muset odjet třeba ještě úplně dál, že třeba tohle bylo objevený a Že se tady prostě nechcou spawnovat, nevím proč, nevím uh, Nevím, to je jedno, to je jedno, každopádně Squidy jsme zkusili, uh, bohužel nic uh, Takže snad někdy příště a já teda jdu asi dále rybařit. Já vlastně nevím totiž, já nevím jestli tohle je všechno, tady ty tři ryby, co můžete chytit. Nebo jestli můžete chytit i něco navíc, jako nějaký prostě věci. Ryba A mám dalšího, lososa, super. Tak máme 8 těch normálních a 4 lososy a jenom jednu tu pufferfish. To je celkem škoda, ale tak asi je vzácnější, jako, já to chápu, no. Tak, a já doufám, že najdu svůj dům, protože podle mě to bylo tady tímhle směrem, jo, ale teď si vůbec nejsem jistý, kud ma to bylo. E, nebo kde přesně, jo, ale jo, hele, už to tam je, už tam je jakoby ta kostička, takže podle mě to máme. Jo, jo, Já si pluji se svou lodí, do! Da, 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 ty jo, a je hustý, že ty zvířata pořád jsou v té lodi. To je fakt uh, hustý. prostě, hele, vajíčko. <laughs> Ona snesla vajíčko. Já si tady vezmu to vajíčko. Já jenom nechci, abych tady vrazil do těch lodí. To vážně nechci. Tak já jsem tady nahoře a podle mě uhlí mám tady. Jo, super, mám uhlí. Takže já si rovnou zkusím uh, upít ty ryby, nebo zkusím, prostě si je upeču. A já už tady uhlí dokonce mám, takže já si je upeču. A podle mě ta pufferfish ani nejde upít, já to teda můžu vyzkoušet, ale jo, nejde. Takže ona se tu ani nezobrazuje v tom menu. Jo. Takže ona nejde upít, jasně. No, to je jasně, já jsem si to myslel, ale já, když už ním, tak podle mě, já to nemůžu sníst. Jak to, že? Zraněnej vlastně, Jo, já musím být zraněný, abych mohl jíst. Jo, teď to půjde, tak a jo, takže teď. Jo, a teď se mi to začíná motat trošku. Wow, wow, hustě, hustě, ty kráso, tak to vypadá hustě. Tak to vypadá fakt dobře, tohle. Oh, tak to ne, hej, tak to vypadá fakt dobře. Tak a konec. Hm? Ty jo, já mám půl srdíčka, já se najím radši, tak já se najím, i když to asi moc nepomůže. Jo, ty jo, jak mám dlouho ten efekt? Jo, jak, má, jak ho mám dlouho? Ještě 35 sekund? Aha. Tak to bych mohl vyzkoušet další věc, kolik, 8 sekund, 7, dobrý, to snad, no to už nestihnem, no to už nestihnem. Každopádně ten efekt by se měl dát stopnout tím, že se napiju mlíka tady z těch krav. Tak to mlíko si stejně vezmu, protože ho možná budeme ještě potřebovat. Takže kyblík a mlíko, výborně. Tak a já jsem si zapal ještě obtížnost, protože chci vyzkoušet ještě zombíky, tam ho máme, protože nově by z nich mělo padat zombí maso a to bych chtěl rovnou vyzkoušet, takže já ho zkusím zabít. Tak, pojď, pojď do něj. Výborně, tak, umři. Tak jo, a víte, máme tady zombí maso, který když sníme, tak by to nám mělo dát zase nějaký efekt. Takže já zabiju ještě tady tyhle a oni mi stejně možná asi uberou, že? No, no jasně, no, tak umři. Umři, tak, ne, nebouchej do mě, tak, a já když to maso sním, tak podle mě, bych měl mít nějaký hnusný efekt, co? Zkusíme. A ne. Aha, tak ne, tak já myslel, že jo. Hm, tak ne, dobře. Jo, hm, tak jo. Dobře, no tak se to potvrdilo, takže máme poison na 26 sekund, na 20, dobrý, tak a já zkusím vypít to mlíko a mělo by, hele, eh? jo, tak to, super, no, tak to funguje. Takže eh, vlastně, když vypijete mlíko, tak eh, se to, tak se tady vylečíte a už nebudete mít poison efekt, takže... A můžu se už vyspat teďka, co, šlo by to? Jo, super, tak to jde, výborně, tak to jde. Předtím, tak, umři, umři, ty jo, já jsem chytl. Ty kráso, je tu někde voda, není? Wow, jo, dobrý, dobrý, tak už jsem, už jsem, to hele, Enderman. Ty jo, Enderman. Ty jo, takže bych zabil Endermana ještě, co, dáme poslední fight tady, nakonec, co? Tak, a kde jsi, kde jsi? Já ho tady slyším, jako, já ho tady slyším, ale nevidím ho nikde. Ty kráso, no on se totiž vedne, tady hodně teleportuje a já ho nikde nevidím, no, což je trošku problém, no, tak zabijeme aspoň toho pavouka, ať, ať aspoň zabijeme někoho, no, tak, umři, výborně, no, a já už tady ukončím asi, protože já myslím, že za tenhle díl jsme splnili to, co jsme chtěli, e, podívali jsme se tady na těch pár novinek, hele, já mám doma pavouky, já mám doma pavouky, tak ještě je pozabijem, Jo, ty kráso, tady. tady, tak, umři, umři, tak, umři, výborně, tebe taky zabiju, tak, ano, tebe taky, tjo, tady jich bylo, tak ta, já to tady musím osvětlit, totiž já tu nemám světla, já tu nemám osvětlení a oni si tu jo, což je problém, což je problém, ale s tím my si poradíme. Tak, máme tu vyčištěno od všech e, nepřátel, takže už to můžeme tady s klidným srdcem ukončit a e, já teda doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete dát palec nahoru, nebo můžete video sdílet, anebo napsat nějaký pěkný komentář. Já se budu těšit u dalšího videa a pozor ještě creeper, tak ještě creeper a umři, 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 tak, umři, nebouchej hlavně nebouchej. Tak, výborně. Tak výborně, krásný konec, takže já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně. A zase někdy příště. Ahoj.